Pro případy, že by někdo nevěděl, tak jenom zrekapituluju to, co je ve hře, to znamená předplatný je Rokem Popu, tady nějaký textil od slušného kanálu, kompilačky, samozřejmě CD, de facto zpěvník jsme se dneska shodli, jako tohleto prostě dílo od kapely Kryptor. Všechno můžete mít, pokud mi odpovíte správně, co nám tady za chvíli pánové přednesou. V odpovědi mi posílejte na soutěž@slušnejkanal.cz do předmětu prosím pěkně Kryptor, ať se mi to tam nezamotá třeba s Olympikem dohromady. Já to koukal, co to typujou. Pánové, vás poprosím o přednes. Ještě jenom řeknu, bude to trošku komplikovanější, protože správná odpověď musí zahrnovat autora textu. Jinak to nemá cenu. No, tak to mě tomu zbyde spousta. Název skladby, ano, dobře. Ale nejhlavnější je ten autor textu, protože to je celý ten problém v tom. Takže vy, co máte internety a vzpomínky, tak musíte zalovit pořádně a najít autora textu. Je to dost komplikovaná věc, takže vám nebudu nic napovídat. Tak začínáme. Do prázdných očních důlků kapeden a pálí. Mé oči na dlaní už dodoutnaly. Snad se jen ještě panenkami smály, ale slzy po mých tvářích nestékaly. V mé řadě jedna žena zešílela, hoří! A výkřik utkvěl v mrtvém vzduchu. Nasáklá krví hoďte na hranici těla. Ten její křik nás stále bodal v uchu. Hrůzou všech jatek, pomatená žena, bez hlesu klesla na zem, udušená. Dvoje. Děkuji moc krát, děkuji velmi pěkně, připomenu soutěž@slušnejkanal.cz do předmětu Kryptor. Co máte poslat, to víte, takže nejenom název, textu. Ale... Běda vám. Jsme na samotném konci, jenom v samotném závěru, než se úplně rozloučíme, tak teď úplně v roce 2016 to nejbližší Kryptor co? Koncerty? My tvrdě makáme, protože jsme pořád jakoby na turné tady k téhle desce, no. Jak říkáme, po staru. Koncerty, festivaly, to je změna, protože to jsme dřív nedělali. A hlavně píšeme a začínáme uvažovat o nových věcech. Protože 2017, jak dobře víš, ano. A jak vy dobře víte, tak Kryptor má 30 let. Takže to bude... Výročí. To by si zasloužilo něco. Tak, pánové, já vám moc krát děkuju, abyste si nemysleli, to, což si teda nemyslete, tak mám tady takový jako decentní dárečky a jistě vám tady vyschlo, tak dovolte teda... Jsou klíny pod auto, nebo? No, to prostě takový jako... Děkuju. Popitíčko. Až budete třeba někde, já nevím, potit krev ve zkušebně. Máme dělat reklamu. No, to je... Tak, to zase nezapomněl, to zase jako pozor, odsaď, ano, ať nezastíníme. No nic, to je asi pro tuto chvíli. Jinak ještě můžu zmínit, my máme internetové stránky, ale nemáme tak, jak by se řeklo, protože robot nám ukrad, cz. No. Máme kryptor.us, anebo kryptor.info. Takže to je jako... To je taková zásadní reklama. Změna, jako jo, nebo? No, to je zásadní změna, protože ten náš společný majitel té domény, to tenkrát nějak prostě nestih zaplatit a ty softwarový roboti... Proto ta nasranost celou dobu, vidíš to, tady si pustíš kazetu místo toho, když počítači, tak je to samý hoprcán. A no, nějaký tak, ten robot mu to ukrát. Zaujatost, nenávist vůči technologii. Já miluju digitální jenom proto, média. Že tam máte burdel v tom. Ne. No jo, ne, to teď už je všechno jasný. Takže tam jsou hlavně ty koncerty. Můžete se podívat, co máte nejblíž a tam se můžeme uvidět. Kdybychom to viděli dopředu, tak místo piv bychom nadělili třeba nějaký kurz zacházení s počítačem, internetem a tak. IT kurz, ano. Sorry, tak. Já jsem usel, aspoň na závěr. No já jsem rád, že jste mě obdarovali tady dvou balení. Mluvíš s Matfizákem. Já umím ještě počítače, když byly černá obrazovka. Když ti to zdechne, tak ti to rozchodím. Tak to zkusíme pak, na tom, za kamerama. Tak jo, pánové, já moc krát děkuju, že jste si udělali čas, že jste dorazili. Mějte se krásně, těším se na 30. A vy se mějte. Čau.